brilantná krasokorčuliarka. Ja chci vidieť tvoj zadek lítať. Musíte stačiť tohle. A profesionálny hokejista. Rito? Dostanú poslednú šancu. O co jde? Zkuste ich. Nejsem krasobrusla Snehurko, sem hokejista. Tak co tady děláš? Zoubky. Ne, vážně? Mohl bys mě pustit? Au! Tebe bych chtěl vidět hrát hokej. Stačí říct. Ľadové ostrie. V piatok o 20:25 na Pluske. Ten hokej byl jeho nápad.